Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dneska si opět zalétáme s nízkými ranky, a to se sovětským strojem MiG-3 série 15. Je vyzbrojen celkem 3 kulomety. Jeden z nich je 12-7 a dva jsou 7-62. 300 nábojů se zdá málo do té 12-7, ale není tomu až tak. A 1500 nábojů do 7,62, to vidíte sami, že ten počet je opravdu velký. Celkem tedy neseme 1800 nábojů, což by mělo být víceméně dostačující. Já jsem si to ještě schválně stížil, dám si tam přepadovky, čili neviditelný beztrasírek, aby to bylo ještě zajímavější. Tento letoun má několik výhod, když se podíváte, pohybujeme se v RBčku, na jeho BR-ko tak má 1,7, což je unikum ve stromě prostě vůbec, protože já si myslím, že neexistuje rychlejší letoun na tomto BR-ku než právě MiG-3 série 15. Schválně se na to pojďme podívat. Tak, 1,7 mají tady Američani letoun P-36C, který létá 501 km v hodině, což jistě uznáte je o dost méně. Pak zde mají Buffalo, které létá 504 km v hodině, má taktéž BR-ko 1,7. A pak už ve své podstatě tady není nic. Takže půjdeme dál. U německého stromu je situace ještě horší. Takže italské stroje, nebo respektive Saeta, 504 km hodně, jakáž to podezřelá náhoda. Pak tady máme dobře, tak 2-0, ale to jsme si moc nepolepšili. Má to 503 km hodině a následně dejme tomu BF-ko, ovšem také jsme se nepolepšili. Pak tady máme E1, která jediná, alespoň nějakým způsobem, se dotahuje k rychlosti 600 km hodině, ovšem stále je to málo. 570 a BR-ko 2.0. 110 nesmysl. Samozřejmě Dornier nesmysl. Čili můžeme jít v klidu. A ještě tady máme dva chudáky ve své podstatě, ty absolutně nemají šanci. Půjdeme dál. U Britů je situace obdobná. Možná ještě horší, protože na BR-ku 1,7 ve své podstatě mají jenom Sunderlanda, který je bombardér a je, musím říct, dobrý, ale rychlostně prostě zaostává těžce, pochopitelně není to stíhačka. Pak zde máme nulu, ve své podstatě Hurricane, dobře Mark 1, ovšem všichni víme, že Hurricane Mark 1 má pouhou rychlost 508 km hodině, ovšem vše vynahrazuje mnohem lepší otáčivostí, budete-li chtít manévrovatelností. Jinak tady prostě není nic. Vajerové, prosím vás, nepočítám. Půjdeme dál. A jsme na konci, přátelé. 1,7 má D3A1, kterou už to nemůžu považovat za stíhačku. Pak KI-27, která je sice stíhačkou, ale má 1,3. A dostáváme se k Hayabuse, která má rychlost pod 500 km hodině, čili také je to velmi špatné. Tato už létá 558 a myslím si, že by patřila mezi ty, které by mohly MiG ohrozit. Nicméně, my se půjdeme podívat teď do nějaké té hry, nejlépe do dvou her, a mrkneme se na to, jak tento opravdu rychlík, a opravdu nechápu, proč Gadžin ho právě dal na BR-ko 1,7. Zřejmě to má co dělat s mou vlastní, když to řeknu, mým vlastním odhadem, to je čím víc laufů, tím vyšší BR-ko. Tak máme tady první hru, je to Alternativa Berlin, a teď se na něco podívejte, záchytné stíhače. Ten MiG startuje ze vzduchu. Přiznám se, že jsem to nevěděl. Takže hned máte 1 km výšku, okamžitě máte poměrně solidní rychlost, takže vy kuřáci, vy si můžete v klidu a v pohodičce dát cigárko a v plítku a v pohodičce si můžete vychutnat let dopříma. My se přeneseme do kokpitu, kabiny budeme říkat.
Já ne, že bych byl nepřítelem sovětských strojů, chraň Bůh. Například MiG, trojka, když se na to podíváte, tak pro pilota výhled je podle mého názoru skvělý. A řekl bych jeden z nejlepších, když pominu teda německé stroje Focke-Wulf, tak tam je výhled opravdu vynikající, ale tohle to jako je opravdu výborné. Taktéž přístrojová deska skýtá mnoho informací, takže tady máme Vario, takže kolikže, nám to říká 16 metrů za vteřinku. My jedeme víceméně tak, jak nám to přikazuje manuál. Jo, prostě tak nějak zhruba bajle oko. Sice pravda, mohlo by to být lépe na očích, nicméně není to nic hrozného. Tak, MiG 3, měl by to být výškový letoun, ale také je to vidět. Nejlepších svých rychlostí dosahuje 7800 metrů, čili to je hodně slušné. Na to, že to má BR-ko 1,7. A vidíte, že no, tak mám takovou obavu, že no. Já si myslím, že do 2-3 tady budou letadla, ale jak říkám, to nepředstavuje žádný velký problém, přátelé. A opět tady máme mraky. Já už jsem o tom psal na fóru. Je to prazvláštní, ale prostě a zkrátka, když letíte za Rusy nebo proti Rusům, tak jsou mraky. A mraky jsou tak, jak to je teďkon tady. Mají základnu zhruba ve 2600 metrech a končí někde v 5, dejme tomu, nevím ještě, bych se musel podívat. Prostě samozřejmě pro Rusy je to výhoda, protože teda pro některé, pro MiGa zrovna ne, to zase jako pozor. Ale pro další je to prostě velká výhoda, I-16, jak jednička, 153 vůbec, že jo, tak proti to je docela výhoda. Mají totiž nejlepší výkony právě spíš níž nad zemí. No, my si počkáme na nějaké NMAky, Wellingtona necháme svému osudu a uvidíme, jak se věci vyvinou. Tak, NMAci už jsou zde, tady na mě ze spoda stoupá Spitfire. Tomu docela přeju. A vidíte, že to vzdal, ono jako nic jiného mu ani nezbyde, protože tento letoun jednak ve výšce je strašlivě rychlej a když máte tu rychlost, tak prostě si nastoupnete ještě vejš, no a můžete se mu vesele v podstatě jenom smát. Já se teď pokusím demonstrovat právě tu nadřazenost tohoto letounu už těm ostatním, jo, prostě to oni nemají šanci. Na druhou stranu, tento letoun je ve veliké nevýhodě, co se týká obratnosti. Jeho obratnost je tristní, neboli nedostačující. Prostě a zkrátka, tenhle letoun netočí. Na druhou stranu, můžete právě praktikovat, a je to bezvadný výcvik, na Bumenzoom s tímto letounem. Tady jste viděli, jak ten jak jednička strašlivě rychle smáznul právě toho nebožáka na tom Hawkovi. Bumenzoom se dá tady cvičit. Říkám cvičit, praktikovat už to bude horší, protože samo sebou tenhle ten letoun jaksi nemá tu výzbroj, kterou byste na to Bumenzoomko prostě potřebovali. Už jen vidíte, že tady jak jednička, tento tady rozdává úplně šíleným způsobem. Už zapálil vlastně druhého a mletí Kitty Hawk. Opět obrana je jednoduchá. Si vezmeme čápa, jo, ten může střílet, ale nezasáhne vás, v této zatáčce ne. No a než on se srovná, tak vy mu ulétnete. Vidíte, že už jsem mimo ve svým podstatě dostřel, natáhnu ho 153, která je kráva, a dostala hned nařezáno, výborně, tak alespoň, že tak. Tak, my zkusíme vysunout přistávací klapky, ubereme si mírně plyn, jestli se nám ta obratnost malinko nezlepší. Hlídáme si rychlost. Tak, teď budu muset ty klopky zavřít. Teď teda zkusíme ten nějaký nálet na tohle z toho rošťáka. No, byly tam, několik tam zásahů proběhlo. Nic moc. Mám tam ty stýltky, takže ono opravdu
to chce mít dobrou mušku. Už tam viděli jste, že ano, zásah tam proběhl, takže nějak dobré. Enemáci už jsou poslední tři a všechny ty tři mám tady pod sebou. Není to zajímavá hra, já se snažím, abych se přiznal, snažím se létat tak, abych nesestřeloval. Mně je těch lidí prostě líto. Protože oni nemají ve své podstatě absolutně šanci, já vás upozorňuji, na víceméně cokoliv. Prostě nemají. I16 Simon CZ. No, netrefil. Zkusíme tedy my v té zatáčce trefit Kitty Hawka. Trošku jsme ho potrefili. Nebylo to nic, co by ho nějakým způsobem mělo znepokojovat. Ovšem, jak říkám, to ani tak nevadí. Nechci tady prudit, ono stačí, že se na něm budou střídat jak na starý běhně. Prostě a zkrátka, Sověti tady mají obrovské výhody, hlavně na prvním, druhém ranku. Jsou ty výhody úplně neskutečné. Prostě je jejich moc a je to krávovina, to co Gajin prostě sem vpustil. MiG 3 v žádném případě nepatří na BR-ko 1.7, ale minimálně 2.7. A vidíte, že I16 ta ho teda nepustí, Simono tam řeže strašlivým způsobem, no tak nakonec proč ne. Ale nic moc, tak mu ho trošku ještě požereme. Ježiš, já mu ho vysral. Já mu ho vyžral, tak to se omlouvám. Sorry, moje chyba. Nevím, jestli zaregistroval Simon omluvenku. Ale viděli jste sami prostě. Stačí, aby letoun letěl, no a je to hotový. Aby letěl rovně a ve svým podstatě je hotový. Omlouvá mě tak trošku, malinko, že jsem si ho naklepal, myslím tím toho Kitty Hawka. My se rychle přeneseme do další hry, doufám, že dostaneme Němce, kdyby to bylo také dobře vidět. Bohužel ani druhá hra k nám nebyla milostivá. Je to Korea, takže proti nám jdou opět britsko-americké síly a všimněte si opět stíhač záchytný. No nevím, jestli se s tímhle s tím dokážu nějakým způsobem srovnat, protože Gajin teda přisoudil tomuto stroji ještě, když to řeknu, ty lepší prostě výhody, než je měl. Já když jsem s tímhle tím letounem začal letat, tak startoval ze země, nebo z letiště a ty výhody nebyly až takové. Teďkon, jak máte právě tu výhodu toho startu ze vzduchu, tak tam ta výhoda je prostě ohromná. No, my počkáme na MMAky, pochopitelně stoupám, protože tento letoun, jak už jsem zmiňoval, je výškový, čili musíte s ním opravdu nabírat výšku. Tak, máme zde první cíl, je to Sunderland, dokonce je to Ježkovi z Raky. To mě mrzí. Uhorskosk, no tak bohužel, to je můj kamarád, takže na něj já útočit nebudu. To bohužel. Ještě mu napíšeme, nazdar Bejku, by měl klid. A zkusíme raději něco jiného. Vidíte, že Bishooter, no to je jasný, Hurricane, Buffalo, Hawk, to jsou prostě všechno letadla, která ve své podstatě jsou zastaralá, až na toho Havoka teda dejme tomu, oproti MiGovi. MiG prostě a zkrátka byl v roce 1941 jeden z nejmodernějších letounů tehdejšího Sovětského svazu. Do té doby létali víceméně na těch šílených dvouplošnících a I-16. Hawk zjistil, že průser, no bohužel,
Takže vidíte, jsem nad svými soupeři, hleďte se, pokud budete takhle létat s MIGem trojkou, hleďte se právě dostat na své soupeře, ovšem pozor. Rychlost tohoto letounu je vynikající, ale nese sebou určitá omezení. Stejně jako mnoho jiných letounů, tak i tento letoun tuhne takzvaně. A pokud překonáte tu rychlost, tu maximální doporučenou, tak se vám stane, že se vám i rozpadne. A to bez varování téměř. Je to trošičku podlé, leč logické a správné. Znovu se budu snažit spíše soupeře šetřit, protože vidíte sami, že prostě oni dostávají sami prostě strašlivě nařezáno. Můžou si za to, dá se říci i sami, protože s těmito letouny prostě se nesmíte točit. To je nesmysl. Naopak, pokud máte tu smůlu a hrajete proti Rusům, tak se s nima prostě vás netočte. To je velice podobné, jako kdybyste létali proti Japoncům. Prostě ani s Japoncem se nebudete točit, všichni to vědí, tak to samé platí i zde. Harik točí ke mně, do mého kruhu, čili já když to otočím a musíte počítat s ním, aha, tak už nic, tak samozřejmě je to problém a nemusel bych to vybrat. Opět jste viděli prostě ten nesmysl, který ten Hariken udělal. Prostě točil, nedával pozor, no a kluk z klanu Itaba, což je také klan prostě jak hrom, tak ho vyndal, prostě bez nějakých skrupulí. A Havok vám neulétne. To je problém, já neznám letoun, který by vám ulétl na tomto ranku a už vůbec ne na ranku 1.7, prostě to je nesmysl, prostě vám neuletěj. Havok se bude snažit zřejmě to vytáčet na čelní útoky, což není úplně nejhorší nápad. Haha! A jeden idiotský pilot na 153 si taky naběh. Tak uvidíme, jestli budu idiotem i já, že bych si naběhl eventuálně. Trošku mu to zmastíme. Aha. Tak jsem mu to tam polechtal takovým způsobem, že nevybral tu zatáčku a spadnul, to je mi líto. Nicméně, tak aspoň jeden sestřel bych si mohl dát v každé hře, aby to bylo takové. A zloj papa. Tak, chcípli dobrý víly. Mě nabízejí vstup do klanu VAG, tak omlouvám se, nemám zájem o vstup do víceméně žádného klanu, teď nemyslím VAGčko, já si veškeré nebo každé nabídky nesmírně vážím, ale opravdu nikoliv. Mně jedno účastenství v jednom klanu bohatě stačilo a opravdu nechci do klanu. Takže my se vrátíme zpátky do hry, takže viděli jste MIG 3. V tomto BR-ku je prostě téměř nedotknutelný. Možná by stálo za to vzít ještě kámoše, který by si vzal BR-ko, dejme tomu 3.0, a zkusit, co to udělá právě tento letoun proti, dejme tomu, právě BR-ku 3.0. Já se domnívám, že by to šlo naprosto bez problémů hrát. Si myslím, že by to neměl být velký problém. Protože vkládám důvěru, vidíte, lítá to 440 prostě téměř, jo, v kilometru, no, prostě bez nějakých problémů. Nahoře to letá ještě rychleji, takže nevidím jediný důvod, proč by to mělo mít BR-ko takové, jaké to má. Ten poslední, nevím, ne. Jinak je to holčina, zrovna, ta holčina je z toho VAGčko, je to nějaký náborář, tuším. Tak už jsme se jednou spolu pobavili, potkali jsme se naprostou náhodou, kdy jsem letal Salamandra, lidového stíhače Heinkel 162, a ona tuším letěla na Birketovi. No a stalo se to, že jsem jí nějakým zázrakem prostě sestřelil,
a tak mě dřív anglicky psala, jako jak je to možný a podobně, takže protože jsem viděl ten její nick, tak jsem rozpoznal a hlavně znám klan VAG, tak jsem jí psal, že to byla náhoda, že to byla prostě šťastná rána, což byla. To se nesmí zastírat. A tak mě potom teda nabízela, ať vstoupím k ním do klanu, což jsem jako právě nyní odmítl. Ale, jak říkám, nemá to co dělat s žádným klanem. Já jsem těch nabídek dostal vícero, za všechny ještě jednou a prouhřele děkuji. Ale ne. My se vrátíme ještě jednou zpátky k tomu MIGovi, takže MIG 3, viděli se sami, je to vynikající letoun, na svém ranku se z něj stává prostě naprostý vrah a ve schopných rukách, a teď to nemyslím nějak na sebe, chraň Bůh, ale prostě pokud budete mít už nějaké zkušenosti, tak se domnívám, že prostě tento letoun se stane naprostým hitem prostě u vás, jo, protože opravdu tento letoun má řadu skvělých prostě vlastností a jedna z těch nejskvělejších je právě dostup, rychlost a dá se říct v uvozovkách i výzbroj, protože na BR-ku 1.7 3 kulomety takhle čumáku to není zase málo. Ještě to množství, že jo, ke všemu. Takže já si myslím, že to je docela slušné. 12.7, když navážu na starší video, tak je docela solidní. Myslím si, že krájí poměrně solidně. Já bych to nezatracoval. No, já si myslím, že tady skončíme velmi rychle, protože tohle je nuda, lítat jen tak s bůdarma. Vykašleme se na to, no a podíváme se hned do další hry. Omlouvám se, třetí hra nebude, ne že bych jako čekal nějak dlouho, ale opravdu třískat nováčky, to se mi fakt nechce. Takže skončíme tuhle tu šarádu s opuštěním. Opravdu znovu a už se opakuje asi po třetí, nelétal jsem tak, abych likvidoval, protože pokud bych létal za účelem sestřelovat, tak bych odešel s 2-3 kilama a možná ještě s dalšíma asistencema. Ne, prosím vás, ne, neočekávejte to ode mě. Pokud nebudu dělat video, jako jsem dělal předešlé video, kdy jsme zkoušeli 12.7, kdy prostě jsem to potřeboval vyzkoušet, tak pak dejme tomu ano, ale opravdu 3 hry a pryč. Srát na to s odpuštěním a konkrétně u Rusů létat první, druhý rank s tímto BR-kem já považuji za zhovadilost tak trošičku. Ano, jsou lidi, kteří se v tom vyžívají, ano, jsou lidi, kteří řeknou, haha, zdar Míšo, jsou lidi, kteří vám řeknou, prostě, že je nic jiného nebaví, no ale já už v tom patřu trošku něco jiného. Mějte se krásně a někdy zase u dalšího videa. Pevně věřím, že tentokrát to bude z vyššího ranku, se zase slezeme. Mějte se hezky a ahoj.